dny. Pojďte za mnou, Volkem. Tak jsme se tu zase sešli. Takže Petr, na zadní film, to by se klávesnice a myš. Takže Petr, do boxu na boční stěny. Máte zakázáno, zakázal jsem se gripovat, a kdyby dát růze hrně, nebo to je dobře, všichni budete na zadní stěnu, tam budete doplňovat blíže k sobě, menší skupinky nebo bloky, nebo... Čau, čau. Dobře, Petr, do boxu na zadní stěnu. Zakázáno, skákou sebe gripovat a čubi a dělat různé herní animace. Nebudete blokovat tu. Nebudete to prostě blokovat. Nikdo, ani věž, ani vedečko. Nebudete to blokovat, jinak máte kill. Neblokujte tady to, jinak máte kill. Jedno CT to. Nebo jedno CT s vedečkem, ať na... Če? Budete automaticky do... Budete automaticky dopnát blíže k sobě. Menší skupinky blokady zabijem, jeden klient zatím. Takže, první reakce z videu na skok. Riman, vystoup na mestře. A vyber dva hráče, který s sebou budou v týmu, jenom jednou do nich můžeš boxnout. Dobře, Silko, pojďte na ten červený stůl. Ještě jednoho musíš vybrat. Rychle. Dobře, Optimus a Rima, pojďte tady na ten červený stůl, jak je Filko. A Hero, Tom TV, Havix a Sanko, Som Bulldozer, pojďte na žlutý stůl. Já vám budu dávat otázky a první týmu, prostě kdo... Do boxu na zadní stěnu máte zakaz skákat boxer. Boxer. No. Takže dáme si to ještě jednou. Všichni přímou cestou a bez zdržování půjdou do boxu na zadní stěnu. Nikdo to zase nebude blokovat. Kdo to bude blokovat, má kill. Máte zakázáno skákou sebe gripovat a čubí a dělat různé hrně tmace. Automaticky budete zapnout blíže ke středu menší skupinky blokery zabijem, jednu na se taky. Takže poslední reakce na skok. Ty jsi neskočil vůbec. A to skočil poslední, to poslední prostě. Jedno CTčko zvedeš. Takže první reakce, první na skok. Optimus vystup na mestrovi a boxní do jedno, který s tebou bude v týmu.
No. Zabijte ho, protože nevím, proč vystoupil. Dobře, optimuje veškerinový odpračil tu stěnu. Bude takový co nej. Optimus, vyber nějakou atrakci. Kromě zabíjení, kromě TP, boxu, aimu a... Dobře, pojďte za mnou volkem. Jedno CTčko šlo s VDčkem. Na silčaru posilpalu, nikdy nevezme míči na smaky, jo? Kdo odkopl ten míč, ať teď skočí. To byl Optimus. Jde to řeč, to nikdo nevezme míč. Takže dobujte blíže k sobě. Takže první reakce zvedl na skok. Hero Tom, chceš si vybrat stranu, nebo chceš mít na začátku kola, nebo na začátku fotbalu mít? Optimus, dobré, potom si vybereš stranu. Dobře. Hero Tom TV, vyber si jednu stranu a jdi na ní. Dobře. Takže Riman, ty pojedeš tady před tu tyčku. Toho. A ty herotom tam. Na začátku fotbalového zápasu začne se hrát na jeden gol podle oficiálních fotbalových pravidel. První, kdo dá jeden gol, přežívá, druhý má kill. Dokud se nehledí stěnu, máte zakaz rozkákat, boxat, doskakovat a stát. Viděl jsem, jak si tam vlítl a pak si šťupl. No, bohužel. Tak jo, pojďte za mnou. Budete si automaticky odřihovat od stěnu. Woohoo!
Multifreakel to nebyl, měli jste prostě klávesnice a myš. Takže byl za klávesnice a myš, to se pohne kill. Dobře, na zadní stěnu. Máte zakázán skákou se backlipovat a čubit a dělat různé hranělnace. Takže, kdo chce? Počkejte. Kdo chce schodit do nebe a jde tady na ten blok? Tři, dobrá, vraťte se na... Vy tři bude tady na tu stěnu. Kdo chce fotbal a jde na ten blok? Dobrá. Fotbalat můžou jenom, jo? Dobrá, takže bude fotbal, protože je to přemáha. Čo bude dělat, co potřeba nehejbat? Jsme se tu zase sešli. Takže byl se klávesnice a my jsme se kohne kill. Všechny CDčka budou tady na tu CD. Jinak může někdo bude hlídat zbrojku. Davisek, buď pojď tady, buď tu CD, nebo jdi hlídat zbrojku. To samé i kinetic. Dobře, Petr, dobře se na zadní stěnu. Máte zakázáno skákou se backgripovat a čubit a je tu zraně na mace. No, doplňte automaticky blíže ke sedmanče skupinky blokery zabijem, jedno je to přetáž. Mytek přestaň.